V polovině prosince 2023 proběhlo v Toulouse jedno velice zajímavé odhalení, a to za přítomnosti několika leteckých novinářů a i reportérů z dalekého Japonska. Letecká společnost Japan Airlines převzala od Airbusu úplně první letoun typu A350-1000. To by nebylo nic zas až tak neobvyklého. To, co opět změní a posune letecký průmysl dál, se nachází uvnitř. A vy díky mojí kameře teď budete mít možnost zjistit, o co půjde. Pro Japan Airlines není typ A350 nic, co by společnost neznala. Již několik let provozuje menší verzi tohoto letadla, a to ve verzi A350-900. Zajímavostí je, že tento stroj, který byl navržen pro dálkovou přepravu, aerolinka využívá na vnitrostátní lety po japonských ostrovech. Tomu také odpovídá vnitřní konfigurace letadla, která je sice ve třech třídách, včetně v uvozovkách první třídy. Kvalita a komfort na palubě 359 úplně neodpovídá představě většiny cestujících, a to hlavně ve srovnání s konkurencí. Je potřeba si ovšem uvědomit, že se často jedná o velice krátké vnitrostátní lety. Poté, co Japan Airlines vybrali velice skromný interiér do svých menších Airbusů A350, jen málo kdo očekával to, co bylo uvnitř A350-1000. Kabina je přizpůsobena pro pouhých 239 cestujících. Pro vaši představu, letadlo, kterým spousta Čechů aktuálně létá na dovolenou z World to Fly, je stejného typu. Jen s tím rozdílem, že pojme o téměř 200 cestujících více a přitom je letoun o 7 metrů kratší. Pokud s touto společností někdy poletíte na dovolenou, tak přeji šťastnou cestu a klidně se o vaše zkušenosti pak podělte v komentářích. Zpět ovšem Japan Airlines. Ekonomická třída nabízí velký prostor pro nohy, a to díky rozteči sedadel, které je až 86 cm, tedy o 10 cm větší, než můžete znát z Ryanairu. Kabina Economy Class je v konfiguraci 333 pro 155 pasažérů. Premium Economy je na počet sedaček o něco skromnější a je možné zde usadit 24 pasažérů. Sedačky jsou opatřeny na zadní straně pevnou bariérou, která umožňuje posouvat sedačku dopředu a nikoliv sklápět dozadu na osobu sedící za vámi. Sklápění v této třídě je úplně poprvé elektronické. Konfigurace kabiny je vždy 2 sedačky u oken a 4 sedačky uprostřed. Největší prostor v letadle pak zabírá třída Business Class, která má 54 plně uzavíratelných sedadel. Mezi novinky patří například zabudované reproduktory přímo v opěrce hlavy, díky kterým cestující nebudou potřebovat sluchátka. Zároveň je možné na všech sedačkách v letadle využít připojení Bluetooth a po krátkém spárování tak poslouchat filmy nebo hudbu přes vaše oblíbená sluchátka. Pro zvýšení komfortu nejsou uprostřed kabiny úložné prostory pro zavazadla neboli biny. Ty jsou umístěny pouze na stranách. Zavazadla lze uložit také přímo pod podnožky u sedadel. Nejzásadnější novinkou ovšem bylo 6 sedadel první třídy v přední části letadla. Soukromí ohraničené stěnou o výšce skoro 160 cm, obrazovka s úhlopříčkou 110 cm a možnost přeměnit celý prostor na 132 cm širokou a 2 metry dlouhou postel. To jsou jen ty nejvíce viditelné vymoženosti nové First Class Japan Airlines. Mezi ty další patří například osobní šatník, také zabudované reproduktory v opěrce hlavy, minibar, ovládání pomocí tabletu, bezdrátové nabíjení, extra úložné prostory pro zavazadla, možnost připojit a nabíjet téměř cokoliv a především servis, který bude možné vyzkoušet až na prvním zahajovacím letu koncem ledna 2024. Pro Airbus je to úplně první letoun dodaný v novém standardu. Díky částečným úpravám bylo možné rozšířit kabinu. Rozdíly jsou malé, ale přesto významné.
Celkově Airbus A350-1000 získal v kabině 10 cm na šířku a úctyhodných 90 cm na délku. Na trupu letadla nebyly provedeny žádné změny, pouze chytré úpravy pro zvětšení vnitřního prostoru. Novinkou jsou také elektronicky stmívatelná okna, která pohltí 99% veškerého světla a oproti stmívání oken u Boeingu je zatemnění opoznání mnohem rychlejší. První Airbus A350-1000 ve flotile Japan Airlines byl předán 14. prosince 2023 a nese registraci Juliet Alpha 01 Whiskey Juliet. Tento typ bude nasazen nejdříve na linku Tokyo-New York. První let by měl proběhnout 24. ledna 2024. Máte zkušenosti s japonskými aerolinkami? Podělte se s ostatními a předejte zajímavé tipy v komentářích. Můžete tak někomu pomoci s plánováním nebo rozhodováním, kam vyrazit na příští dovolenou. No a já se budu těšit opět příště u dalšího leteckého videa.